Dievčenca, šuhajkovia, vítam vás pri sledovaní nového dielu podcastu Na dušok. Dnes si doplníme posledné puzzle v skladačke pri predstavovaní moravských a českých vinárskych oblastí a podoblastí. Posledné, čo nám chýba, je Slovácko. Sme tu, Plže, Petrov, na úvod krásna architektúra, ale my máme bohatý program a ideme ďalej. Poďte s nami. Na dúšok s Petkom. Po prekročení hraníc človeka uhranie je tradičná architektúra a výzdoba vchodov do pivníc okolo rieky Moravy. O kúsok ďalej, cestou na sever sa už krajina vlní a pahorky obsadila vinná réva. No a mesto Bzenec so zámkom priťahuje vinné mušky takisto, aj kvôli pokladom ukrytým pod modernou prístavbou v jeho susedstve. Klára, rád ťa vidím. Ahoj. Loskávam, ahoj. Toto fešáka si tu prichystala dnes do této nádherné pivnice archivu. Bořek Svoboda, který nám poví něco o zámeckém vinařství. Nějaký ten piatok už poznáme, rád ťa vidím. Na tebe taky. Ty si to teraz mezi nás povedala, tak to prosím tě ještě zopakuj. Tak ještě jednou, takže zámecké vinařství Bzenec, to je to, kde se nyní nacházíme. Krásné prostory pod překrásným zámkem, který by potřeboval teda lehkou investici, ale to je takový na okraj, to až přijedete někdy, tak můžeme si o tom pohovořit na Slovácku. Ale jinak jsme tady na Slovácku, myslím, že region, který nabízí opravdu velkou diverzitu chutí, zážitků a krásných míst, takže o tom možná. A to si takto zkrátke, či necháme takhle Božka o tom hovoriť? Lebo vieš, keď u nás povieš, že Slovensko, tak my čo tam žijeme, áno, že Slovensko, tak si viem predstaviť, ale že Slovácko, jedna veta je asi trošku málo na predstavenie, tak Božku, povedz nám, že čím je ti tento kraj taký blízky a prečo si tu a prečo reprezentuješ toto vinárstvo? Tak ono to má takové dva rozměry. První rozměr, že jsem se narodil vlastně v Hodoníně, což je vlastně, nechci říct srdce Slovácka, ale součást Slovácka, jo, takové toho echt. A ten druhý rozměr je samozřejmě daný tím, že vlastně Slovácko má jednu takovou krásu, že to poměrně rozlehlá podoblast a vlastně sahá od Břeclavi až v podstatě Uherské Hradiště téměř k Brnu, jo, dělá to takové elko, dalo by se říct. A proto i ta rozmanitost, nejenom co se týče klimatických podmínek, ale i půdních podmínek je tady poměrně výrazná. To znamená, že to, co je před Moravou, to znamená směrem od západu po Moravu, řeku a pak to, co je za Moravou, zase má jiné půdní podmínky. Takže rozmanitost je tady perfektní, velká, ale samozřejmě i pro toho zákazníka potom se v tom trošku zorientovat není úplně jednoduchá. A myslím si, že kvôli tomu sme tu a ty si v rámci tej rozmanitosti uliala nejaké zaujímavé víno. Vidím, že aj ten názov je taký atypický. Teda, Klára uliala, ale vy ste nachystali za vinařství. Predstavíš nám ho, prosím ťa? Starák, to je akože Staromák poznám, ale Starák? Starák, to je vlastně viniční trať pod Starým hradem. Je to jedna z nejstarších vlastně v Čechách a na Moravě. To znamená taková poměrně fakt echt. Dlouhé léta vlastně od 19. století, téměř, já nevím, 50 nebo 60 let tam v podstatě vinice nebyla, ale podle dobových obrázků, které byly vlastně z 19. konec konců i další vlastně kresby, které byly z 18., 17., 16., 15. století, tak je to tam skutečně historicky dané. My jsme to vlastně od roku 2012-13, kdy jsme si vlastně vnukli myšlenku, že bychom teda tu trať mohli obnovit, tak, jak původně byla v 19. století, což si myslím, že se nám plně podařilo. A od roku 2018-17, kdy proběhly výsadby jak starých autochtonních odrůd, tak i odrůd, které jsou typické pro Slovácko, to znamená Chardonnay, rulánské bílé, rulánské šedé, Riesling rýnský, tak jsme vlastně provedli výsadbu. A toto je vlastně druhý ročník vlastně vína z této tratě a máte možnost vlastně ochutnat kivéčko rulánského bílého, rulánského šedého, Chardonnay a Rieslingu rýnského. A ještě si můžete tohle víno ochutnat vlastně přímo na Staráku, kde máte unikátní poměrně projekt, tak jestli bys ho představil. Máme tam vlastně vinný bar Široko daleko, to se nazývá, i oficiálně není to jenom název. Je to vlastně starý Citroën, kde vlastně máme vinný bar. Je to hlavně o tom, že tam se snažíme dávat ty odrůdy, které jsou tady za první typické. A to je první věc, víno, které je přímo z toho Staráku. Je tam pohled vlastně na celou Moravu v podstatě, co se týče minimálně tu vinou, jo? Protože je tam vidět vlastně od Bílých Karpat až po Palavu, až na to Znojemsko je tam dohled, takže vlastně všechno máte jak kdyby na dlani.
takže tam je krásný výhled, je to jedna z nejpěknějších uchvatných věcí a musím říct, že... přijet jenom sem. Ja rozmýšľam teraz, že keď sme boli v Rovnici nad Hlavou, že sme sa bavili o žípe, že keby ten pravotec Čech zašiel trošku ďalej, že možno aj tu zakotvil. Vy tu ten legendárny vrch. Přesně tak. Ja som už nechcelo potom. A nebo to prošel a nevšiml si toho, že jo? Alebo nebolo diaľnica ešte. Z tej strany šel, ako jo. Ja chcem veľmi pochváliť to víno, lebo ty si povedal, že druhý ročník a mne to nejak nesedí, lebo to víno je nádherne extraktívne, korenisté, krásne, proste takto si ja predstavujem extraktívne víno, že tam aj pomerne vysoký alkohol, 13,5, je to víno fakt plné. My jsme dělali ještě takový 0. ročník, to je potřeba si říct, takže ono de facto by to mohlo být 3., ale 0. ročník, kdy jsme toho měli hodně málo, takže jsme toho udělali jenom několik stovek litrů. To byla taková zkouška, tehdy to bylo ještě takové poměrně velmi panenské, to znamená, bylo to pěkné na nose, ale bylo to ještě takové jalové. Ale je vidět, to jsou sprašové půdy s vyšším obsahem vápna, že skutečně ty šířky na tom Slovácku, a my známe, protože máme legendární trať na Klínkách a tak dále, že vlastně Slovácko, jo, tady tahle část dělá prostě takové mohutné smetanové vína, širší, a jsou emotivní ty vína, což je vidíte tady u toho. To znamená, že ani som tento nosu. príbeh ešte nepočula, sám som ti to potvrdil pred chvíľkou. No. Že toto je víno s rozmerom, naozaj. A když tomu přidáš... Keď si predstavím, že ešte za 15-20 rokov, keď ten vínohrad bude už hlbšie s tými koreňmi, tak to sa veľmi teším, že sa s ním raz prídem ochutnať. No. Zaujímavé. A ještě ochutnáme jedno víno, které je právě z těch klínků Racova. To bude Chardonnay, čisté. Ročník? 2019. Prečo si vybral toto víno? Solo. Já jsem to vybral proto, protože vlastně já osobně mám z klínků nejraději 3 odrůdy. Začnu tou, kterou mám fakt nejraději. A to je Chardonnay. Protože to je věc, která skutečně vyvolává velkou emoci. Krásně stárne, má to vývoj. Jak stárne i ta vinice, tak dostává čím dál tím větší strukturu a extraktivnost. A strašně se mi to tam líbí, tahle odrůda. Pak mám takovou druhou, kterou mám taky velmi rád, ale faktem je, že tam máme trošku menší výměru. Teďka tam budeme dělat vlastně v rámci nějaké obnovy, teda budeme vysazovat další, tak rulanské bílé. A pak Riesling rýnský. Já samozřejmě vím, že Bzenecko, když se řekne tady Vracov, Bzenec a tak dále, že Riesling rýnský, ale já osobně ty pinotové věci miluju tady odtud, protože jsou to emotivní věci a je to na první. To znamená, člověk, který si to ochutná, tak ho to hned chytne za srdíčko. A to nejenom spotřebitele, ale častokrát i ty odborníky. Proto si myslím, že už jenom z tohoto důvodu, protože jsme tam získali vlastně na vína z této trati jsme získali několik titulů v národní soutěži vín na salonu vín, vlastně několik titulů právě z této trati a myslím si, že se to bude strašně těžko někomu opakovat, protože to vlastně nastalo v průběhu 10 let, aby prostě jedna trať dala tolik šampionů. A určitě ta výjimečnost tam je. Já neříkám, že to víno musí každému úplně vyhovovat, ale za mě je to vlastně snoubení určité míry, jak kdyby lákavé komerce a zároveň i té odbornosti a těch parametrů, protože to vždycky vyvolává tu emoci. Máme spoustu krásného vína, které je pro mnoho sommeliérů i odborníků výborné, ale ten zákazník třeba se v tom nezorientuje. Úplně ho to nemusí chytnout za srdíčko, když to tohle ho chytne vždycky. No, veľmi pekný taký medovosť vo vôni bola. Áno. Zápitý, keď sa to trošku odvetralo, vychádza taká korenistá linka, aj to zrenie v dreve tam cítiť, že to ležalo v dreve, to víno. Zase extraktívne, plné. Ešte stále 40% bylo ve dřevě, no, 60%. Ale je to tam spoznateľné a ešte stále mám dojem, že to víno ešte má kde vo fľaši narásť, že už je teraz pekné, ale akože ešte viem si predstaviť, že sa ešte viac zagulatiť a... Ano, žluté ovoce, prostě krásně to žlutínko je takové, jo, je tam. Pravda, že tahle, jako moje první setkání byl teda s Rieslingem z klínku a to jsme měli 2,11, tuším 2,9 dokonce ve vinografu. Super ty víno, mají opravdu dlouhověkost a myslím si, že to je jako jeden z těch důležitých klíčů pro velké víno, aby dobře vyzrávalo a vyzrávalo v čase, takže to určite je krásný. Ja mám ešte poslednú otázku, lebo mal by som ich veľmi veľa, ale sme trošku časovo obmedzení, pravdu povediac. Vy ako veľký hráč v regióne aj sa nejakým spôsobom angažujete s menšími vinármi. Viem, že tu máte to vaše VOC, tak keby si tak skrátke ešte predstavil.
Tak či robíte spoločné akcie? Jedna věc je VOC, je to VOC Bzenec, pak je samozřejmě na Slovánsku ještě VOC Slovácko, ale my tady konkrétně s některýma firmama vlastně se snažíme jak kdyby propagovat VOC Bzenec, tím nechci říct, že něco je špatně, něco dobře, ale ten region je jasně definovaný už podle starého vinařského zákona, že který byl schválený v 90. letech, je definovaný jak územně, tak samozřejmě i typama odrůd. Ale jsme ve sdružení vlastně slováckých vinařů, což už je vlastně jako jak kdyby všichni vinaři nebo spoustu vinařů z toho Slovácka, kde se samozřejmě snažíme propagovat Slovácko obecně, to znamená bez ohledu, jestli je to Bzenec, nebo je to Moravský Žižkov, nebo je to Blatnice, takže se snažíme vlastně nějakým způsobem propagovat tento region, protože on je velmi rozmanitý a velmi pěkný a já bych řekl, že to je jeden možná z regionů, který není úplně vlastně je kdyby plnohodnotně objeven turisty, ale když se potom podíváte na bilance do Národního salonu vín, kolik je tam vlastně zastoupených vín, v kategorii bílých zejména, tak vlastně to dominuje. Jo? To jsou krásné čísla a je to samozřejmě dáno tím, že nejenom, že jsou tady šikovní vinaři, ale především i vlastně půdou a tím klima, jo? Které si na to docela sedlo a tím nechci říct, že jsou některé podoblasti horší nebo ne, ale ta rozmanitost dává vzniknout spoustu různorodých a rozmanitých vín, které se potom ten do toho hodnotí, tak se velmi líbí. Božko, ďakujem veľmi pekne. Viem, že Klára nám napísala itinerár, ktorý je pomerne hustý. Musíme sa rozlučiť. Ďakujeme. Jasné. Kam ideme ďalej? Podíváme se na Spielberg, bude to kousíček do Archlebova. No kousíček, tady ty distance jsou trošku větší. 25 kilometrů. No tak krásný. To bychom zvládli i na kole možná. No, keby nepršalo. Z hůru do Archlebova. Na dúšok s Petkom. Keď sme sa lúčili v pivnici v Bzenci, tak som si povedal, že ideme o Archlebova. Teraz tu stojíme. Povedz, Klára, prosím ťa, kde presne sme a tento mladý muž, koho tu bude reprezentovať? Jsme tady ve vinařství Spielberg, které je tady v Archlebově a máme tady enologa vinařství Petra Otřísala. Petře, ahoj. Ahoj. Já tě poznávám. A já jsem tady poprvé. Já těž. Představ si. Máme premiéru. Já jsem úplně šťastná, protože myslím, že se sem chystám už tak asi 13 let. Až náš podcast ti dal tu príčinu, že vlastne, že prečo? Jako děkuju. Takisto. Moc za to, že jsem tady, protože je to tady krásný. Veľmi pekné zvonku znútra, my sme sa tu prebehli, ale tak teraz tu stojíme na scéne, ktorá ukazuje okolité vinohrady a vy ich máte koľko hektárov? Máme 65 hektárů. To je, keď si na slovenské pomery je to veľmi veľa, to je taká fakt, že veľká firma, na vaše moravské? Je to naše devíza, jako v podstatě můžeme pracovat s vlastníma hroznama, každý rok vlastně zkoušet něco nového s tou stejnou odrůdou. Moc a přitom jsme byli teď v zámeckém ve Bzenci. To sú veľkopestovateľi a veľkovýroba, tam sme sa nebavili o hektároch, ale teda nie ste úplne malé vinárstvo? Sme střední. Stredné vinárstvo. Dobre sa cítiš v tej polohe? Ano. Je to stíhatelné pre jedného človeka? Ustráži to v pivnici? Sme tam dva. Dvaja ste na to. Sme tam dva na to, takže... Čiže ty si prebral tú reprezentačnú úlohu, že nám teraz o tom niečo porozprávaš. Vidím, že si atypicky vyťahol víno nie z flaše, ale z niečo načapol zo sudka. Vybral jsem pro vás silvánské zelené, které jako není úplně typická odrůda, nebo ne typická, ale častá. V současné době se teda navrací. Je to silvánské zelené pozdní sběr 2022. A v současné době ho vlastně maturujeme ve velkém dubovém sudu o objemu 3000 litrů na jemných kalech, které podle potřeby, ale v průměru tak jednou za měsíc zamícháme, aby to... Bola to odroda, ktorá tu na tej kvázi historicky spracovanej mape, že je tu z histórie zastúpená, alebo to bol váš vymysel, že sem dáte Silvan? Vždycky se tady volí odrůdy, které by nám jako co nejlíp jako zapadaly do toho portfolia.
Já myslím, že v Blatnici je známý Silván. Ale tak to je kus odtiaľ zase už. A Silván je, řekl bych, jako odrůda, která na Slovácko patří. Když teda jste zmínil tu Blatnici, tak tam vlastně jste otvoří toho blatnického roháča, což je vlastně součást toho kivéčka. A na této poloze, kterou vlastně my tady máme, na těch Klášovkách v Žarošicích, se tomu víno velice dobře daří, nebo to je odrůdě. Jsem zvedavá, co řekneš? Ja som úplne prekvapený, lebo ja mám Silvány veľmi dobre nachutnané. Tým, že žijem v Limbachu a tomu Silvánu srdcový vzťah, myslím si, že aj vo vašej republike je známy limbašský Silván ako značka. Takže sa mu intenzívne degustačne venujem. Toto víno ma úplne zaskočilo svojou plnosťou, extraktívnosťou. Naozaj to zrenie v súde mu robilo úplne... Je tam aj krémová štruktúra cítiť, ale to také mladúčké médium, že ešte to nemá tú gulatosť a kompaktnosť, ale veľmi pekná korenistosť. A pitelnost. To víno se úplně pije samo. Hladoučky, ja som krásný. trošku musel pomôcť s priložením k ústam, ale keď to povie národní somelierka, tak akceptujem. Možná brčkem, ale to... Nie, to ste nemali počuť. To snad nie. Pitelný. To je skvělá charakteristika vína, kterou myslím si, jako, že teď vnímám, jako, že to je hrozně důležitý, aby to víno mělo tu pitelnost a aby opravdu člověk měl chuť se ho napít a to tady v tom víně teda. Krémové, hladké. A ten sud, právě ta kombinace té odrůdy a toho sudu jako jdou právě úplně perfektně. To musí naozaj. Koľko bude trvať, my teraz točíme, je, dá sa povedať, začiatok leta. Ano. Koľko trvá takémuto vínu, kým je hodné naflašovania? No, od zběru, dáme to už bude... Toto víno je už jako nyní určené jako do kategorie gourmet, což je jako vlaková loď a to víno v tom sudě je minimálně 9 měsíců. Takže ještě a s tím vínem se pracuje v začátku teda víc jako s těmi kalí, potom už jako jenom leží na těch kalech, pak se šetrně stočí. Čiže minimálne taký rok odhadujem, že kým bude naflašované, ano? Určitě toto víno jako až po vinobraní. Já už znám to vinařství jako dlouho, ačkoliv jsem tady ještě nebyla a co se mi líbí, že vlastně na trhu jsou i starší vína, právě, že se ukazuje vlastně ten potenciál, o kterém už jsme mluvili vlastně i ve Bzenci, že ten charakter tady těch slováckých vín je poměrně specifický, ale ta bohatost vlastně v té chuti, kterou jsme rozebírali vlastně s Božkem, tak to tady je taky, úplně to víno je široký. Zatím je taková jako kyselina, která úplně jde tím středem toho vína a vlastně... Ale nie je vyrušujúca, je taká, že doplňa to do chuť krásne. A to víno vydrží opravdu, jako, že člověk má pocit, že to víno bude dlouho trvající. A my si to dokážeme tady dalším vzorkem. No, že máme tight schedule, takže... Ďakujem. Teraz sme preskočili k fľašovému zrelému vínu. 2018. Riesling rýnský. Víno, které je samozřejmě tady v prodeji, právě z té řady gourmet. To je vaše nejvyšší řada, že? Nebo jako, když bychom to nějak rozdělili. Čo k tomuto vínu povieš ako technolog? Tak toto víno je z ročníku 2018, takže to byl takový horký ročník, což se projevuje vyšším alkoholem, který ale úplně nenarušuje právě ten charakter, celkový charakter toho vína. Pořád je tam jako pěkná, znatelná odrůdovost, už tam takový ty petrolejové tóny přichází, ale je to vlastně taky víno, které zrálo v tom sudu. To znamená, že je na dlouhou trať, je tam pěkná kyselina, takže toto víno i jako jak nazrává, takže bude ještě jako dlouho pitelné. No, zasvietili oči teraz. Riesling. Ja milujem terciálny prejav Rieslingu, keď je tam ten petrolej a tu je taký krásny, že akurát ani nesvieti moc. Ešte za ním cítim takú citrusovosť peknú. Ale v tej chuti to je výbuch. Ano. To plné víno není úplně suché, má 4 gramy cukru. Tomu úplne svedčí. A toto víno právě pěkně podrží, jakože ještě tady s náma môže byť. Tak toto je nádherná vzorka naozaj. A toto víno máte stále v predaji, áno? Áno. Máte na to zákazníkov, že vyhľadávajú vás tieto vyzreté vína? Lebo viem, že mnohí ľudia takí, čo v tom vínosvete, ktorí aj radi podporia tie domáce vinárstva, že idú oveľa viac po tých mladých vínach, po tých takých naprvu aromatických a tých
ruka hore zábavných vínach a toto je naozaj víno, ktoré si zaslúži možno aj oveľa väčší čas, ako my tu máme teraz v dispozícii, že si ho tak v kľude vychutnáť a môže nechať ohriať a možno, keď sa nadýchne na druhý deň, sa k němu vrátit. To právě můžou všichni si přijet vyzkoušet, protože je tady krásné degustárium, ve kterém teď stojíme, takže myslím si, že je skvělý, že vlastně tohle je hodně otevřený vinařství, bych řekla, jako koncovým zákazníkům a určitě stojí za to se tady podívat, protože se tady dělají i výstavy, jsou tady koncerty, takže je to jako... Jsme si všimli tiež, áno. Krásna koncertná sála vlastne. My ako muzikanti tým, tak sme si povedali, že tu chceme rozhrať. No tak třeba se tady potkáme. Viem, že toto je turisticky atraktívna oblasť, celkom v blízkosti aj Brna, a že sa to prezýva takže Moravské Toskánsko. Som videl nádherné fotky aj na internete, kde fakt, keď tí fotografi si vyčíhajú také tu neskôr jar, zakvitnú stromy a začínajú sa prebudzať vinice a tie lány niekde pestovaného obilia alebo nejakých iných plodín, že to naozaj vyzerá nádherne. Je to lákadlo? Toto, že ten tvár kraja, alebo to doplňuje aj to víno vhodne? Ako to ty vnímaš? Je to lákadlo určitě. Je to hlavně, když jsou ty pole vlastně rozkvetlý, nebo třeba to, tak je to pastva pro oko, spousta fotografů vlastně sem jezdí si to fotit. A jsou zde i cyklostezky, je to sice tady náročnější terén, ale právě... Musíte si to zasloužit, ty ľudia, no? A právě potom za odměnu můžou přijet tady k nám a osvěžit se prostě vínem dobrým. Dá se tu je ubytovat u vás? Ano. Máme tady ubytování. To všetko zmáknuté. V Parchlebově i v Žarošicích. Takže... Super, takže a taky Ostavíme tu spát dneska? Svatby se tady dají dělat, ne? Je to tady nádherný, takže zveme všechny. Áno, jasné. Ja som teraz zostal, zase som si chlípol z toho vína a som normálne mi to zobralo slova z úst, lebo fakt sa mi ten riňák extrémne páči. Toto je pán riňák, ako by som povedal. Fakt, to víno je extraktívne. Myslíš si, že ešte má niečo pred sebou, alebo je teraz už na vrchole? Myslím si, že ještě bude zrát dál, než bude za zenitem, takže to víno je jako perfektní. Dobré máme, že vlastně máme tři vinice Rieslingů, takže tam, kde vlastně podle stáří, takže máme v Žarošicích, na Klášovkách, pak máme riňák více jak 50 roků staré keře v Plešticích, což je na pomezí vlastně mezi Archelbovem a Žarošicemi a potom ještě v Žarošicích právě v té slavné vinici Malény. 50 rokov je už taká hranica životnosti asi, nie? Že aj to už riešite, že podsadzate, alebo stále ešte to dáva takú kvalitu? Podsazovat se musí, ale je to všecko dané jako péči o ten vinohrad, takže... Dohledáš aj ty na ty práce, alebo na to máte vinohradníka? To je vinohradník. Já v podstatě si jenom tak nějak říkám... Že tu smotanu lížeš potom v pivnici, že? Co vlastně chceme v tým sklepě vytvořit, takže musím s vinohradníkem jako spolupracovat. Jasne. Klára, výborný nápad sem zavítať, akože fakt sa mi to tu páči. Ale ako hovoríme, pravidelné programy bohatý a keď chceme predstaviť Slovácko aj v iných obrazoch, tak asi by sme sa mali presunúť ďalej. Co nás ešte čaká? Karel už na nás čeká ve sklepě, možná nám i něco malého uvařil. Takže. Karel ktorý? Karel Novotný. Karel Novotný. Dobre. Ďakujem veľmi pekne, Petře. Taky děkuju. A zdraví. Posúvame sa ďalej. Karle. Na dúšok s Petkom. Z Archlebova zase kus cesty sme prešli a sme v Miloticích. Ano. Klára, prečo jsme v Miloticích? Jsme se podívali do vinařství Karla Novotného, který stojí vedle mě. Karle, ahoj. Ahoj. Ty si lev salonu, naozaj? Možná. Dobre, tak máš to tak sebavědomo na prsou. Tak... Já myslím, že určitě. A Karel, chtěli jsme ukázat tu diverzitu vlastně slovácké oblasti, tak jsme vám chtěli ukázat i malého vinaře, který, bych řekla, se dost specializuje na snoubení vína a jídla i, což je zajímavý. To mě jako sommeliérku samozřejmě oslovuje, protože to je můj denní chléb. Takže proto. A mimo to teda Karel taky dělá skvělá vína.
Malý vinár, myslíš, malý objemom, nie tým, akože sežením, jak sa hovorí. To je zajímavý, že... Lebo je to taká postavička, teda Karol vždycky to všichni řeknou. No, tak lebo to tak evokuje, prostě ta postava, však prostě je to kus chlapa. Ano. Taky dělá hodně práce. Áno, že ten kus chlapa sa aj chopí reči a povie, aké vína nachystal. On to poví, já to naliju. Dobre? Tak jo. Jak se páči, Karle, pojď. Tak prvním vzorkem je moje vlastně nejúspěšnější kivé, které tady vyrábíme. Je to kivečko, které je pojmenované podle trati, která je v Miloticích, a je to kivé Black Hill. A je to kivé 50/50 Sauvignon Blanc a silvánska zelená. Teraz si ma zaskočil. Black Hill. Vy máte anglický názov trate? Ne. Je to... Som ostal v šoku teraz. Samozřejmě, že ne, ale Ahoj. Ta angličtina někdy hraje trošku prim při nějakých názvech, co se týče jakoby na labelu vín. Samozřejmě někteří patrioti by radši, kdyby tam bylo napsáno Černý kopec, ale takhle jsme začali. První jsme udělali v roce 2010 a je to nejúspěšnější víno, které vyrábíme. Ty si to tak poňal, že chceš byť taký trošku medzinárodný, napriek tým mikro objemom, které robíš? Samozřejmě na začátku tady tohle vůbec jsem nebral v potaz, nicméně ten vývoj nějakým způsobem je a určitě bych rád, kdyby i někdy se moje víno dostalo někam za hranice. Minimálne za hranice Slovenska sa teraz dostane, lebo máme veľké publikum, ktoré naozaj na Slovensku sleduje. Ochutnám si medzi tým, ale kľudne ty porozprávaj, keď máš niečo chuť o svojom vinárstve, aby sme ho teda spoznali, lebo Klára podala len tie základné indície. Řeknu něco k tomu vínu. Je to z mé nejstarší vinice, která byla vysázená v roce 2007. A zajímavostí může být, že sazenice té révy pochází ze Slovenska, z oblasti Opatovské Nové Vsi. A je to 50/50, přímo nijak jinak nedělené. Hlavní prim hraje Tio, který můžete cítit na nos. Je to krásné sauvignonové, typické, aromatické. Černý rybíz, greb, pomelo. A takhle to děláme vlastně od roku 2010. Dřív jsme dělali ty odrůdy zvlášť. A od roku 2010 se tady tohle stalo pro nás fenoménem. Pre mňa veľmi atypické kuvé, lebo Silván so Sauvignonom, jednak jednej. Toto je naozaj aj v aromatike pre mňa typicky Sauvignonové, ale v chuti už to má iný rozmer. Je to takéto ľahké víno s jednoduchou kyselinkou a ovocnosťou, ale ten Silván naozaj tomu dal také telo. Aj pekný korenistý štých. Napriek tomu, že to je mladé, už sa to tam prejavuje. Akože pre mňa veľmi zaujímavé. Krásne šťavnaté víno. Vyššia kyselinka, je to také asi typickejšie pre tento kraj? Přesně tak, na tom Slovácku já samozřejmě preferuju, můj vývoj je ten, že chci samozřejmě suchá vína. A ke gastru, tak jak řekla Klára, když se tady tyhle dvě věci spojují, tak je to jakoby samozřejmostí. Tady jsou 3 gramy zbytkového cukru, necelých 7 gramů kyselin, 13 alkoholu, takže je to spíše svěží, křupavější kyselinka. Teraz stojíme v priestore, ktorý je v oblasti Šídleny. Áno. Dobre som to povedal? Je to mimo obce Milotice? Je to taká... Chápem to správne, že toto je vlastne vinohradnická oblasť, kde chcete pritiahnuť ľudí, keďže je tu toľko sklepu? Alebo funguje to, že dokážu sem tu ľudia prísť? Alebo má to taký u vás takéto meno, že ľudia si sem nájdu cestu? Přesně tak, jak jsi to teď popsal, tak to je. Já jako mladý kluk si pamatuju, že prostě jsme chodili s mým mocem a dědou k Šídlenám. Samozřejmě vždycky to bylo většinou o práci, ale sobota dopoledne bylo vždycky jenom Šídleny. Nic jiného. Ten areál je cirka 2 kilometry od obce na údajně Šídlové hoře, která tady je a podle toho se to nazývá i Šídleny. Je tady cirka 250 sklepů různé architektury, takže je tady samozřejmě i něco z minulého režimu, ale najdou se tady i malované sklepy, i sklepy s brizolitem a od roku 2020 i tady tohle vinařství. Dá sa povedať, že to je taký architektonický vinársky skanzen? Tak, přesně. Aj s kúskami, ktoré možno aj nestojí za to, áno? To nikdy nevíš.
O 20-30 rokov Může to být. všetci budou obdivovat ten brizolit. Co je zajímavostí, tak lidé začínají objevovat více a více Slovánsku, za co jsem velmi rád a myslím si, že nejenom já, ale převážně je Česká republika o Mikulovsku a Pálavě a již jsem narazil několikrát na lidi, kteří se přijedou ubytovat nebo jedou na kole a řeknou, že chcou objevit už něco nového, že Už stáčilo těch Pálov. Pálová už je nuda. A to je fajn, že my sme tu dnes vlastne tiež kvôli tomu, že chceme objaviť všetko. Ale keď sa to samozrejme dá na tom priestore, ktorý máme dnes v dispozícii, že naozaj radi by sme všetko, ale tak vyžaduje to určite istý čas. Ale teda za mňa toto kivé je veľmi zaujímavé. Ďakujem. A poznáš niekoho vinára, ktorý to v takomto pomere mieša tiež? Pre mňa to objav. Ja si nepamätám víno, ktoré by som, že jednak jednej Silvan so Sauvignonom pil. Ne. Nevím o tom. A je to zámer, že chceš byť originálny, alebo to bol nejak tak vyšlo v pivnici? Že si mal materiál a prostě si to tak vytipoval, že toto by mohlo být zaujímavé? Přesně tak. V roce 2010 jsme to poprvé s mým kolegou, s kterým vína vyrábím, se rozhodli udělat a od té doby to pokračuje. Trafil si ten klinec po hlavičke hned na prvýkrát, áno? V tom 2010 ešte v tom náročnom ročníku. Áno, v tomhle případě ano. Keby som mal klobúk, dám ho dole, ale nemám. Děkuju. Klára se mezi tím postarala o červenou zorku. My jsme si nechávali červené víno ke Karlovi, protože si myslím, že to je jeden z vinařů, který velmi jako dobře pracuje se dřevěnými sudy. Jsme na začátku možná zapomněli zmínit, že dlouhou dobu pracuje vlastně pro vinařství Štěpána Maňáka, které je tady kousíček, takže to taky zajímavé místo. Je hlasnější a větší vinařství. Větší vinařství, ale těch větších už jsme dneska viděli několik, takže to pak necháme na vnitřní objevování individuální. Takže Pinot Noir určitě patří právě na Slovácko. Myslím si, že ta odrůda tady opravdu může dávat krásná vína a možná o tom, jak krásné víno nám může říct zase Karel. Jak se páči, Karle? Je to Pinot z ročníku 21. Je to z mé největší vinice, která má rozlohu 0,5 hektaru. A je to klon, který má volnější uspořádané bobulky, tak aby se vyhnul botritíně. To znamená, že pro mě je důležité vždycky sklízet zdravou sudovinu. Primeranej cukornatosti, ano? Že nechceš, aby prezrývalo. Přesně tak, i když tady v tomto případě se jedná o klon, který ve svých pubertálních začátcích potřebuje redukci na keři, takže takhle jsme vždycky pokračovali a teď postupem času, jak ta vinice stárne, tak už to není potřeba. Co se týče vinifikace, vinifikátor cirka 7 dnů, vyšší teplota, aby jsme projevili marmeládové tóny ve vůni, no a malolaktická fermentace, následné 12-měsíční zrání v burgundských sudech a tohle je výsledek. Ja som prekvapený, keby si mi nepovedal ročník, tak poviem, že sme vo víne staršom 4-5 rokov viac, aj naozaj tá marmeládovosť tam vystupuje vo voni. Sladký to a je to také dospelé už vo voni, to víno, že na 21 absolútne, teraz som úplne mimo toho, čo mám nachutnané a zrazu mi to tam proste v tých tabulkách nesedí nejak. Že pre mňa to prekvapenie. Tak chutnáš z pinotové skleničky. No áno, určite to robí svoje. No. Určite zapracuje. Má to pre mňa aj taký ten nádych čerstvého mesa, akože čo niektoré pinoty majú. Zaujímavé, toto mám rád. To mám spíš taký třešně jako marmeládu. Třešně jsou tam jako základ, to ano. Jako nádherný, fakt jako bohatý, hodně intenzivní aroma. A dospelé tá aromatika je úplne proste jak vo vyležanom keby to víno už 3-4 roky ležalo vo flaši a nazrelo, tak má takú aromatiku, že neviem, jak si to urýchlil. Máš nejaké čáry máry vo pivnici, očividne. Ale klobúk dolu. Snažím se používat nejkvalitnější burgundské dřevo, které je sušené 36 měsíců, je husté a nejvhodnější pro eleganci pinotu. My jsme teď chutnali na workshopu Pinot 2015 spolu. Chutnali jsme 21, 18 a 2015. A ten charakter těch vín jako je perfektní, poměrně identický. Rukopis, ano. 2015 bylo teď jako strašně mladiství víno, takže já myslím, že sice ta aromatika je poměrně komplexní a vyzrála,
Tak ale v chuti se ukazuje, že to víno má obrovskou koncentraci a bude mít jako ještě dlouho. Do chuti je výrazné ešte aj to drevo, aj tie taniny sú ako nasladlé, ale sú tam ešte citeľné, čiže jasné, že fľašová zrelosť sa nedá nejakým spôsobom oklamať, ale materiál perfektný na ďalšie zrenie vo fľaši. Můj osobní, k pinotu dělám velmi rád oblíbené samozřejmě hovězí po burgundsku. A mám rád i risotto s hovězím masem a s rajčetama. Parmazán. Čiže ľudia, keď sa sem objednávajú k tebe na degustáciu, tak idú viac po tom, že chcú si zažiť aj ten víno versus jedlo? Přesně tak. Přesně tak. Taký štandard, áno? Je to vlastně náš cíl. Mám 2 sourozence, bratra, sestru. Bratr má rád taky hodně jakoby italský styl kuchyně, takže různé risota, pasty. A takhle nějakým způsobem kombinujeme degustace spolu dohromady. Moje sestra je fantastická při vaření, upečení dortu, různých dezertů, takže to končí to vždycky i sladkou tečkou. Hodí se sladká tečka k takémuto vínu? K tomuhle ne, ale mám i slámové víno, které vlastně je vhodné pro tady tenhle styl. Chápem, že nechce všetko ukázať, lebo potom ľudia nebudú zvedaví, neprídu sem. Úplne mi to jasné, táto stratégia a v každom prípade veľmi pekný priestor. Ja sa tu cítim, keď som sem prišiel, som ti to ako povedal ako prvé slova, že ja sa cítim ako keby som došiel niekde na chatu s partiou a že chcem si to tu užiť, že naozaj tu cítiť proste, je to moderný postavený priestor, ale zároveň drevo, cíti tu človek takú proste človečinu, arómu a akože ešte k tomu takéto víno, keď dostane. Můj názor je ten, že Morava má fantastické červené vína. A musí se naučit ještě víc pracovat vinohradník a enolog ve sklepě s tím, že potřebujeme super surovinu, redukci na keři, dobrou vinifikaci a zainvestovat do velmi kvalitního sudu, dřeva a budeme schopni konkurovat i za Slovensku. Třeba. Samozřejmě to jsem povedal teraz s humorným dovedkom. My se dost smějem s Karlem. OK, dobre. Môžeme si dať niekedy konfrontáciu Slovensko versus Moravské čarožie? Byla Československá liga. No, tak aj stále funguje, myslím si. No, áno, ja som to dlouho neslyšela. Ale... No, nevadí. V každom prípade toto víno ma veľmi baví. Ďakujem pekne, že si nám predstavil príbeh tvojho vinárstva. Ešte niečo dôležité myslíš, že čo sme zabudli spomenúť, čo ti leží na srdci, ešte by si nám chcel teraz povedať? Co mi leží na srdci, tak je to, že bych byl rád, kdyby se víno dostávalo více mezi lidi, více do gastra. Spojovali si i každodenní situace, protože je potřeba, aby ta spotřeba toho vína neustále rostla. A veľmi pragmaticky si to povedal. A na rovinu? Všechno tady tohle, jakoby, co nám zastavilo jakoby covidové období, tak aby se vrátilo do normálu. Tak my na tom intenzivně pracujeme. Já na tom mákám už 3 roky. Já jsem v 9 hodin ochutnala už 15 až 20 vlašáků a pokračujeme dál. V krasojízdě. Ještě dnes myslíš, ano? Dneska už nebudeme ochutnávat víno, ale ještě bych se chtěla podělit o pár typů. Bez takýchto pekných vín ještě dnes? Třeba nám Karel dá sebou něco na cestu. Ano. Že by sme si dali pohár vína a ešte spomenuli, čo všetko sme dnes nestihli navštíviť, ale čo sa oplatí navštíviť. Karel má ještě jedno skvělý víno, který jsem doufala, že nám dá ochutnat a místo něj ochutnáváme Black Hill, ale já se nedám, takže ho pro tebe tady vyškemrám a můžeme si ho ještě ochutnat na posledním stanovišti, které nás Karla, ďakujem veľmi pekne za to, že sme teda mohli dnes navštíviť, prechutnať tieto krásne vína a teda počul si, Klára ešte má niečo na srdci a treba to vyrozprávať. Dobře. Ďakujem. Ahoj. Tak dík. Čau. Díky. Na dúšok s Petkom. Od Karla sme vyšli, dnes nám počasie zase nepraje, čo je tak celkom pravdepodobná vec tuto, ale nevadí. To nie je vôbec podstatné. To není pravděpodobný, to je prostě jenom výjimka, která potvrzuje pravidla, jinak tady svítí pořád. My vychytáme to zlé počasie na to, aby ľudia, keď sem prídu, tu mali to dobré počasie. Výborne vymyslené a výborne načasované. Stojíme teraz pri sklepech Šídlení s tou krásnou aj
majoliko, alebo ako sa to u vás volá vlastne, tieto folklórne, typické slovácké ornamenty? Řekla bych, že se jmenují typické slovácké ornamenty. Dobre, v poriadku. A Slovácko je právě krásný region, protože si myslím, že se tady jako uchovala ta tradice, která je opravdu cítit na každém kroku, ale musí člověk možná trochu víc hledat, takže je to a my jsme našli dnes. Ano, právě, takže si myslím, že zatímco třeba Mikulovsko je takové, řekl bych, jako na dlani, ta pálava, všechno je tam tak jako na první dobrou, tak mně se právě na Slovácku hrozně líbí, že tady je spousta různých zákoutí malebných, menších, větších vinařů, které jsou trošku více jako rozeseté, daleko, možná dále od sebe, ale naopak to právě možná je zajímavější pro nějaký adrenalínovější vinou turistiku, bych řekla. Šlapania na bicykli do kopca. Z kopca do kopca a taky ze severu někdy to je zjazd. Z východu na západ, protože jak už bylo dneska jako mockrát řečeno, tak to Slovácko je poměrně jako na velké jako vzdálenosti od sebe a my jsme vůbec třeba nebyli na hranicích s Velkopavlovickou oblastí, kde je spousta zajímavých vinařství a i hezká architektura. Aj na opačnej strane v Uherskom Hradišti, kde to ja zase poznám ako rodák z opačnej strany Bielých Karpát. No. A tam je to určitě jako velmi zajímavé, atraktivní z toho důvodu, že se tam koná spousta folklorních festivalů. Slovácko je region, který si uchoval tu opravdu tradiční kulturu, možná nejintenzívněji. Strážnici tak to spojenú, že s folklorným festivalom tam veľmi významným. Festival aj to Kyjovsko, tam to stále funguje veľmi. A taky vlastně jeden z místních tanců, Verbuník, byl vlastně zapsaný do nehmotného kulturního dědictví, takže na seznamu památek UNESCO. Takže určitě je tady spousta věcí, které můžou vlastně návštěvníci objevovat. Aj s tými turistickými cieľmi. Ja som taký vášnivý turista a že mňa baví chodiť po horách. A viem, že teda aj keď z tých Bielých Karpat človek zbehne z tej Veľkej Javoriny už niekde k Blatnici, Svatým Antonínkem, tak tam už sa začínajú zjavovať tie vinice. Přesně tak, tam už to začíná být krásne. Zaujímavé, že napríklad na slovenskej strane v tej istej zemepisnej výške, či šírke, čo to je? Výška, dobre. Tam. Asi v obojí se tam potká niekde. Presne tak. Tak tam to je na ovocných stromoch a človek, keď prebehne tie Biele Karpaty cez ten hrebeň na opačnú stranu, cez tie šestovky, dajme tomu, dojde na Moravu, tam ešte akože, pár sliviek a zrazu bum, Blatnice, Vinohrady. Na slivky bys musel trošku víc na sever. Áno, na Moravu. Ale tuto to funguje. Akože. Krásny kraj, mám to tu rád. Aj už teraz a hlavne keď sme to poobjavovali a vďaka Vinařskému fondu, ktorý... Ano, musíme poděkovat. No, tak poďakuj. Takže děkujeme moc Vinařskému fondu za to, že podpořil české a moravské vinařství. Je vidět, že turismus tady funguje. Ďakujeme za pozvánku, za to, že sme mohli takto poobjavovať krásy vinařské oblasti Čechy, vinařské oblasti Moravy aj s ich podoblastiami, vlastne v 6 dieloch. 6-krát sme sa stretli s tebou alebo s Dášou. Tak to uteklo rýchlo. No úplne. Toľko zaujímavých vecí tu je, že mám taký dojem, že sme to v tých 6 dieloch tak nejak ani nestihli úplne obsiahnuť. No, mne sa bude stýskať rozhodne, takže dúfam, že sa brzo uvidíme. Ja myslím, že ešte vymyslíme niečo, že by sme sa mohli stretnúť. Ešte mi povedz, aké teda víno máme v ruke, lebo ty tu tak vyprosili jsme sušenku Chardonnay, které vlastně je takové po francouzském způsobu malolaktika. Zdraví na záver. Krásné sudy. Od Karla Novotného. Od Karla Novotného, takže určitě doporučujeme přijet a ochutnávat na vlastní kůži a na vlastní chuťové pohárky. Ty si spomínala ten Verbuník, vieš, ako sa to tancuje? Tak. Takto?